Takže pokus číslo 2. jako jsme to předtím snědli málo, hodně málo, 4. Asi, nebo kolik? 4. Začínáš. Ne, ty. Dobře. Až se to nasyslím. Až se to tam pořádně strčím, tak se mi zase, jo? Ty to mě... Čapy bany. Čapivo. Pořádně. Čapy bany. Desík se. Ale ne. Jo. To já to dívám. No právě. Čapy bany. Ok. Čapy bany. Čapy bany. Pohoda. Ještě mluvím, chci říct vtip? Tam ne. Čapy bany. Nekoukej na mě. Čapy bany. Čapy bany. Já mám sliny, hodně slin. To si to jako strčit. Do koku. Jsem byl ten papák, a potom, ale to se nahodilo tak, že i tu druhou potom. No a já jsem si ho vlastně potom šel jsem domů, šel jsem k tátovi, jako jsem ukázal tam kytaru on se smál, já jsem se moc nesmál. No ale tak jako, já jsem to už říkal, nebo jako by mám. Já jsem vlastně začal smlouvu, teďka nějak to nahrávám. Ne, každý se to prostě poštěstí, takže... Co je to zase, jako je to Já jsem to vymlila do ruky! Fuj, ten ne... No fuj! Jako koukej, jo. Jako v ruce. To bylo jako stejkle na ty takže jako... To mám napravit, že jo. Ne, já jsem se vždycky, jestli ty to jsou živě. Když jsem třeba dlouho pryč, si jako poslední tátu a... Fuj, já to mám úplně bezbleptá pusa, nebo já mám bezlepenou pusu. Fuj. Bylo to dost nechutný a... Mám spolu. Fuj, je mi blbě. Ty každá poznámka, fuj, je mi blbě.